Můžu během restu. No to je zase blbý, když nechceš jít skirmishovat, ale chceš si třeba nastavit něco v menu nebo tak, víš, když nechceš přímo hrát. No to je vlastně fakt, to nebudu nastavit. Takže ono to má výhody a nevýhody, no. No defend, tak to si rovnou zahrám za video. Kdo chytne medika, by mě zajímalo. Ok, ano. Tak teď pojďme 2-2-2. Dvakrát, to chtělo dva tanky. DPS, dvakrát healer, dvakrát tank. Rovnou 3 healery. Tak máme jednoho tanka. No, aspoň uvidíme, jak se bude dát hrát za Auresu. Jestli bude v pohodě. Skurvenej poník, vole. Má tady někdo cukřík? Co? Má tady někdo cukřík? Poníka, jo. No. Prosím tě, já myslím, že ta je intelektuálně trošku jinde, to ne je cukřík, to nějaký dortík přímo, víš, s třešničkou. Jo, dokonce mi začalo fungovat pravý tlačítko. Wow. Počkej, to hraješ normálně bez pravého tlačítka? No, ono mi kliká furt, jakože když ho chci podržet. Vím moc dobře, co myslíš. Kurňa, musíš si koupit novou myš, já jsem taky teďka upgradeoval Lubio. Hraj to na volantu. Taky jo, no. Nemám volant. Tak si udělej z papíru. Vem z auta. Nemám auto. A sežiň auto. To musíš jeden krok po druhém. Je to tvoje nová holka, vampí? Jo. Oni mají taky video, oni mají na útok video. Ne, jsem si nevšim, ty svině. No, to je dobře pro nás spíš. No jako to jo, no. Pro mě zas ne, já ho budu potkávat často, jestli ho bude hrát celou hru. Ale jako vy ho zabijete v klidu, že jo, na takový damage zas nedá. Ten Orisin štít je hodně dobrý, ale... Jako... Ano. Soldier vzadu. Jop. Já to ne, já bych tě healnul videu, já to nemám nabitý. Ten soldier v zádech je teda ale nemálo protivnej, když se objeví. Je v zádech, no. Někde u nás. Mm-hmm. Zabil jsem Morisu. Ta diva má málo! No, sakra, to jsem nechtěl, ona se chtěla pořídit zpátky meka. Hele, já jdu pro toho soldiera, protože tady končí sranda. Můj život. Soldier mě dostal, paráda. Vampí, bacha, nalavo soldier! A tady je Mekry, ke kterému jsem se zrovna huknul, když jsem se chtěl zachránit. Kurňa. Nech najednou nějak moc. Bych se ještě zachránil, no, neby tam toho McCreeho. Na něj jsme se měli soustředit dřív, no. Protože jsme na to ošklivě doplatili. Soldier je problém, no, když se to podcení. Sviňák. Haló? Jsem se jako netrafil ani jednou? No. Nevím, jestli se jí to vyplatilo. No. Soldier dole, Lucio dole, tak aspoň něco. No já myslím tu divu, jak na mě dalo ulti, já jsem byl tajemně. Někde tam je ta jejich video, no. Už není. Ale mám větší problémy. Ty vole, no, pěkně, má byl hajdnů, no vole. Sledoval jsi to? A kurva. Ne, on to nestih. Paráda. Hezky jsme ho zotlačili teda. Já to. Jsou zase vzadu.
Někdo tam ze spodu střílí. Jo, McCream. No, pěkný teda. Mají tam farách. Jop. Ne, já jsem se nestihl huknout zpátky, kurva. Tak neskákej dolů, že jo? Já jsem se chtěl huknout zpátky a dát tomu soldierovi na blízko tu menu, že jo? A já jsem pozdě zmačknul shift. Urňa. Mají soldiera nahoře nalevo. Jsem jo fakt jako ne... Ah. No, zabil jsem ho. Hanzo. Je tam, no. Farah. Nice. Mají tam Mercy, pokud ji uvidíte, tak by to byl dobrý prioritní cíl. Pravo je někde v farách. Snažím se jí sundat, no, má malinko. Nice, to. Je dole. To nebylo špatně. Jako pěkný, no. Play of the game? Podík. Jaj, to je tohle. Chudák McCree. Ta symetra je taková svině, když se dostane k tobě na blízku, jako. Tak tenhle zápas jsme vyhráli, tak ten může dostat plusko. Lubové, 4, to by nasralo, no. Dostanu třeba ještě od někoho jinýho. Tak ne, no. Devětku třeba, ta video, ještě se za ním mám co učit. Je na tu mapu zrovna, ale není využitelná. Ježiš, v CSku pořád nosíš AVPčka, to je ten samý princip. No jo, no, ale CSku mám aimboty. No, tak je pravda, no. Tady chodíš boss, jo, bez botů. Víte, Miku. O, po ní se trošku dostal. No, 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 pěkně. To mám hezký úhel kamery. Dáme si tady čajíček. Mám pravý chlapy pijou nefiltrovaný motorový olej. To musíme někdy zkusit. Hmm. Piješ první, aspoň půl litra. Ne, mladší mají přednost. Wolfie? Co? Já nemůžu nic pít, mě blbě, že jo? Po motorovém oleji by ti právě bylo v parádě. Mhm. Tě to nastartovalo. Možná pokud jsi Orisa, nebo Bastion. No, Genji mu by to taky asi nevadilo. Ale Orisa je živá bytost. Hmm. Má žlutou barvu, takže to znamená, že se dokáže měnit. Hmm. Ne, počkej, ta naše je oranžová. Hm? Zabít. Ježíš, on má toho chrobáka, ten skin. Ti nám takovýho chrobáka. Greetings. Ty vole, počkej, kam já to chmatám? Tak to ale vypadá zajímavě. Ej, Lubo. To je tak nefér, jako že ty sedíš vlastně celou hru, vole. To nejsem já. Nebo? A nikdo jiný, jo. Jsi zvyklý za toho Zediatu, že ho hráš ty a má stejný skin jak ty, vole. Moje místo.
Sežer si ho. Já na rozdíl od tebe jdu taky něco dělat tohle kolo, víš? Postavy nejsou moc pěkný. Jejich. Na tebou je vampír, Hanco. Tam byl Bastion ještě. Tam vlevo nahoře je Bastion. Já jsem chtěl dát video tam dvě hlavy a on byl ještě nade mnou Hanzo, no. Ten by mě dostal, nebyť toho Bastiona. Video dat. Ten Bastion je rozhodně na problémový pozici, no. No. Já se o to Bastiona zkusím postarat. Zkus to. Někde na hotech Hanzo. Já jsem měl do toho problémy. On se ale healuje masivně, je tady McCree, že? On není rozložený teďka, on jenom chodí. No jasný, a on se masivně healuje, že? Ten jeho healing je strašně silný. Je dole. Našel jsem Orisu. Našel jsem McCreeho. Dopí. Ah, za váma je Hanzo. Za váma. Já řeknu, že někde nahoře, vole. Za váma, skočil, má tak čtvrtku životu, já si pod chodem. Pěkně to má. A to jsem si hezky ještě počkal, to jsem nikam nespěchal. Tebe zrovna kliknu a vidím, jak to tam bliká na chcichtu, víš co? Ta Orisa je problém, no, jak je za tím štítem teda, ale... Problém je, že já za toho Genji vůbec neumím hrát. Problém je, že mají zase Bastiona. Ach, je nalevo. Když projdete jakoby směrem, kudy jede vozík. Oni jsou všichni za námo, ale... Nebo nad námo. Ale... Já zapomínám, že ona jak si dá ta Orisa ten armor ty 3 sekundy, tak je nezabitelná. Ty odrazí úplně všechno a dají to úplně masivní obranu, co? A zabít se v tom dá, ne? Nejsem si jistý. Já jsem nesíl ty. Já taky ne. Sakra! Ten Genji byl blbej nápad. Tak mám někoho jinýho. To mi máš v ruce, no. Soldier by nebyl špatný proti tej Fára. Než to ten Hanzo nahoře, no, furt. Hanzo je problém, no. Já jsem nestřídat teďka, Genji je složitej. No, pušujem kluci. Ledva mé farách. To je fajn vědět. Nice. To už není tak nice. To ne. Ty vole, ta raketa jak ti přestává přesně do hlavy. Mám pev od kráklu i tu fárách. Hej no, pokouším se. Mrtvá. Ta Orisa má takovýho zdraví, že to ale není ani vtipný. Hmm.
Může mi někdo pomoct s tím Bastianem? Děkuju. Já ani nevím, kdy ho máš, člověče. Už je mrtvé, už je mrtvé. Tak fajn. Tak to má být. Ještě tu fárách. Musím se. Bužáka ji nenávidím. Je jich tam hodně, no. Nevím, s šutinu. Hanzo je v té místnosti s trezorem. Hej. Dobrý, mrdám toho Genji, já za něj fakt nedokážu nic zahrát. To nedělej! Hanzo mě na poslední chvíli zabil, když jsem chtěl dát ulti, no. Hezký. Cerno to, vole, nebudu se s tím nervačit na večer. Bože, Bastion je nahoře. Tam, kde byl. Jo, tam je, sakra. Halo, ten damage, co dostávám? Zadek máme mekrýho, jo, bacha na to. Hej, kam odletěla, halo? Nice. To nebyla nejlepší volba. Vdova nahoře. Fakt si mě přitáhne skrz vozejk. Skrz roh vozejků. Opravili jsme hák. Aha, jsem prý nebyl za rohem vozejků. Jaj, nice, pěkně, jsem si vzal zrovna ultinu a Hanzo mi dal... Hanzo mi dal hlavu. I've got you in my... Hey, stop! I'm not a young man anymore. Zrovna s tou ultinu jsem mohl mít tak pěkný cripple kill. Zatlač se to tomu. No, jako ty dva metry bysme dát mohli, jako. No, uvidíme. Nebo ne. Jo. Nice. Ty vole, teď jsem si dal 5 kilů, kámo. Teď jsem si dal 5 kilů a 3 z toho jsou po konci hry. Ach jo. Si dal drakem 4, ne? Uvidíme. No jasný, ten kozejku. VH, VH, report. Cripple kill. Ty vole, dobrý skater tam švihnul, mohu mít 4. Hej, Lubo, to nasere, co? Jo, nice. Já už bych to líp vdu, ať jdem tuhle tu mapu, ne? Dobrý. Livnuli jste to nebo ne? Ne. Dobré, tak zůstaneme. Jo, už jo.
Ale tak, jdem.